Vážení posluchači, dnešním hostem pořadu Katedra je Radek Žitný, archivář, hudebník, spisovatel. Pořadem vás provází Markéta Nedvědová. Ano, dobrý den. Já děkuji za pozvání. Myslím si, že ten výčet těch mých profesí je až moc velký. Já jsem v první řadě hudebník, učitel hudby a aktivně působím v několika orchestrech, kde například hrajeme také dobovou interpretaci starého českého jazzu a swingu. Ty jsi dneska už autor 6 knížek. První byla věnována Činku Šléglovi, pokračoval si protektorátním rozhlasovým skečem, aférami a kauzami Lídy Bárové, obžalovanou Adinou Mandlovou, herci a herečkami před soudem a zatím poslední je drastický komik Ferenc Futurista. Je to tak? Ano, je to tak. Těch knih samozřejmě mám rozpracováno ještě několik dalších, ale kdo někdy psal alespoň článek do nějakého časopisu nebo možná i tu knihu, tak ví, jaká je to dlouhá mravenčí práce, takže sepsat knihu trvá několik let, takže mám nějaká další témata i do budoucna. A je nějaké téma, které by si chtěl vypíchnout z těch, co budou následovat? Určitě, teď taková žhavá novinka je dokončení pamětí dcery a vnučky právě zmiňovaného herce a režiséra Čeňka Šlégla, které několik let, vlastně dá se říct 10 let, už se snažíme dokončit a nyní se nám to podařilo, už jsou v podstatě připraveny k vydání, takže teď myslím si, že tento nebo nejpozději příští rok by měli knižně vyjít. Radku, já jsem se dozvěděla, že tvůj spolupracovník je Jaromír Farník. Můžeš nám přiblížit vaší spolupráci? Ano, pan Jaromír Farník vlastně je ten, kdo stojí na začátku mého jakéhokoliv psaní, protože on je známý sběratel a historik kabaretu a vůbec českého prvorepublikového divadla a filmu. Má ohromnou sbírku artefaktů, fotografií a gramofonových desek a všeho z této doby. On mě vlastně přivedl k tomu, že jsem sepsal tu první knihu o Čeňku Šléglovi a teď v minulém roce to byla i kniha o Ferenci Futuristovi, to byl takový náš autorský tandem. Je to velmi, velmi zajímavý člověk, protože on opravdu schraňuje neuvěřitelné materiály z té doby a velká většina autorů, kteří píšou o této době a chtějí se něco dozvědět, jako je pan Ondřej Suchý, Vladimír Just a další, tak vždycky chodí za ním. Takže vlastně nám teď můžeš ještě přiblížit, jak vy dva jste se seznámili, ty a Farník? Já jsem se přistěhoval do Prahy, do Strašnic před lety, kdy jsem tady začínal v Praze studovat. A tam náhodou jsem zašel si večer na pivo a zjistil jsem, že tam také chodil onen tehdy už mnou oblíbený herec a režisér Čeněk Šlégl. Padlo tam jeho jméno, tak jsem se tam zapovídal s těmi lidmi. Říkal jsem si, proč o něm nezjistit víc, žádná kniha o něm tehdy neexistovala. Tak jsem si tak začal mapovat ten jeho život díky těm pamětníkům, které jsem tam ještě vypátral. A najednou se mi náhodou přes nějaký internetový server fandovský ozval přímo pan Farník, že už léta má touhu také o panu Šléglovi sepsat knihu. Takže jsme se takhle dali dohromady. On měl ty historické materiály, měl ty fotografie, já jsem měl sepsaný ten text, měl jsem probádány ty archivní spisy, takže jsme to dali dohromady a myslím si, že ta spolupráce s ním vždycky byla velmi plodná, protože cokoliv jsem potřeboval, ať to byly fotografie, ať to byly nějaké dobové materiály, korespondence a další zajímavosti, tak on vždycky věděl, kam sáhnout.
Budete s Fariňkem spolupracovat i do budoucna? Určitě bych rád. On má taky myšlenky sepisovat nějaká svá témata, takže snažíme se být vzájemně nápomocní a doufám, že nám to ještě nějaký čas vydrží. Radku, řekni nám, jakou jsi pro nás přinesl první písničku? Já jsem si přinesl písničku, kterou interpretujeme s naším orchestrem. Ten se jmenuje Ježkovy stopy. A je to písnička, kterou napsal Jiří Traxler. Nahráli jsme ji minulý rok a jmenuje se Bloudění v rytmu. Ve studiu s námi sedí Radek Žitný, archivář, spisovatel a muzikant. Radku, řekni nám, jak se vlastně stalo, že ty jako člověk, který mu ještě není 30 let a už má za sebou 6 knížek, jak ses dostal do té první republiky? Jak se vlastně stalo, že ačkoliv nejsi pamětník, tak ses našel tu obrovskou zálibu v kultuře meziválečného Československa? Jak se to všechno seběhlo? U mě je to, myslím si, že dost prosté vysvětlení. Já jsem hlavně, jak už jsem říkal, muzikant. V 15 letech jsem začal vedle klarinetu hrát taky na saxofon a samozřejmě hned to byly melodie Jaroslava Ježka, Voskovce, Wericha a později Dvorského. Samozřejmě jsem znal filmy jako Kristián a tak dále, takže tam mě oslovila ta nadčasová hudba, protože jsem nikdy nešel po povrchu, chtěl jsem i tu hudbu, i vlastně ty filmy znát, i to zákulisí, takže jsem si říkal, kdo byl vlastně ten Sláva Eman Nováček, co napsal tuhle krásnou melodii, kdo byl vlastně ten R.A. Dvorský, který to tak nádherně zaspíval a tak dále. Začal jsem se o ty osobnosti zajímat, takže mě k tomu skutečně přivedla ta hudba. A když jsem pak zjistil, že osudy těch umělců, těch herců, hereček, které známe z těch filmů, jsou mnohdy dost kruté, tak jsem si říkal, to by stálo za to se tomu věnovat. A když už jsem to zjistil já, proč si to nechávat jen pro sebe, takže mě to přivedlo k tomu, že bych to vždycky nějak sepsal a mohl to třeba i knižně publikovat.
Asi mi dáš za pravdu, ale dokud se ta kultura do roku 1945 řešila i na stránkách knížek, v dokumentech a ve filmech pro pamětníky, nebyla ta diskuze tak silná jako teď, když měl premiéru film Lída Bárová Filipa Renče a v televizi běžel šestidílný seriál Jaroslava Sedláčka Bohéma. Čím si vysvětluješ ten posun? Já to zase trochu navedu zpátky na tu hudbu, protože sleduju díky tomu, že hraju právě s tím orchestrem Ježkovy stopy a také s Petrem Kroutilem v jeho Original Vintage Orchestra. Vždycky jsem měl rád tuhle starou hudbu, kterou třeba dělal i Pavel Klikar, který přiváděl znovu k životu. Já si myslím, že obecně ta naše společnost teď momentálně zažívá ten návrat k hodnotám možná té staré estetiky, jsou všichni už unaveni tím, co produkuje jak film, tím, co produkuje bohužel teda i ta hudba, vůbec tím, co se produkuje kolem nás. Lidé si chtějí spíš odpočinout a hledají asi zpětně i tu kvalitu. Já musím říct, moje naprosté přesvědčení je v tom, že hudba byla tehdy velmi kvalitní, film byl tehdy velmi kvalitní, herci byli velmi kvalitní. Všichni uměli svoje řemeslo. Bohužel to, co dneska vidíme všichni kolem sebe, je ve srovnání s tou tehdejší produkcí obecnou, kulturní. To, nedá se to podle mě srovnat. Takže já si myslím, že obecně všichni hledáme tu kvalitu v tomhle, proto se rádi vracíme k těm starým filmům, proto se rádi vracíme k tomu stylu toho života té doby, byť byl velmi náročný, byla hospodářská krize a tak dále, ale ty lidé podle mého názoru uměli žít a uměli si ten život užívat. My dneska jenom nějak konzumujeme, neužíváme si prostě toho života, takže myslím si, že obecně je to v tom, že všechny nás zajímá tato doba, protože v ní každý z nás jako si něco dokáže najít. Bohužel někdo to uchopí tak, jako třeba pan Filip Renč, který téma Lídy Bárové zpracoval, řekl bych, dost subjektivně. Spousta věcí se tam prostě nevydařila v tom filmu a stejně tak v seriálu Bohéma, ale říkám, je to ta realizace se podařila díky tomu, že všichni o to máme zájem a i přesto, že ten film nebyl vydařený, měl velkou návštěvnost. I přesto, že seriál Bohéma v mnoha ohledech také není vydařená, tak má velkou sledovanost a hodně se o ní diskutuje. Právě proto, že všichni máme zájem se o tu dobu nějak zajímat. Takže vyvolalo to velkou diskuzi a já jsem vlastně tomu paradoxně rád, že konečně ty lidé nad tím také začínají přemýšlet. Radku, ty jsi byl také oslovený jako konzultant k Lídě Bárové, je to tak? Ano, když se ten film připravoval před lety, už si nevzpomenu, kdy přesně, ale volal mi člověk z produkce, že tehdy už existovala moje kniha Aféry a kauzy Lídy Bárové, že se připravuje tento film konečně po letech. Já jsem to samozřejmě sledoval a byl jsem tedy osloven jako historický konzultant. Nicméně, když jsem řekl, že potřebuju k ruce okamžitě v tu chvíli scénář, abych v něm opravil nějaké ty mnou předpokládané historické nedostatky na základě toho mého archivního výzkumu o Lídě Bárové, tak bohužel přímo pan režisér mi vzkázal přes produkci, že se mnou jako nepočítají. Mně to samozřejmě nebylo moc líto, protože jsem tehdy měl jiné pracovní závazky, ale mám pocit, že kdyby někdo z lidí, kteří o Lidě Bárové ví více detailů, to ohlídal, tak se tam nemuselo stát několik těch velkých historických chyb. A Radku, jak se tedy vysvětluješ finální podobu seriálu Bohéma, když ten se odkazuje na konzultaci s odborníky, s paní Česány Dvořákovou, s panem Kourou? Já si nemyslím, že by ta konzultace byla nějak detailní. Já mám pocit, že to všechno nějak se, bohužel celý ten seriál nějak urychleně asi realizoval, protože nevěřím tomu, že by zrovna tak kvalitní historik, jakým je Petr Koura, nedokázal některé ty věci tam vysvětlit. Myslím si, že tam muselo být spousta detailů, které byly nějak zameteny nebo byly prostě nepřipraveny. Je to pro mě otázka, kterou nedokážu zodpovědět. Prostě je tam spoustu historických chyb a divím se, že právě přesto, že tam byly k dispozici takovýto historici, jako je třeba Petr Koura, takže tam tyto detaily neohlídali, nebo nevím, jak moc velká
tam byla ona filmařská licence od pana režiséra, aby to zůstalo takhle. Proč se nešlo po těch faktech? Pro mě to upřímně, jako pro člověka, který se tímto tématem zabývá, je to pro mě velká škoda. Paní Brdečková označila svůj původní scénář k Bohémě jako filmový román, což je něco, co v televizi vzbudí velkou pozornost, ale pakliže ona by takový materiál vydala pouze jako knihu, tak by se to přešlo. Je tedy, myslíš, možné, že je tu touha natočit něco, co tu ještě zkrátka nebylo? Určitě, já si myslím, že ta touha je tam evidentní, ale ten výsledek si myslím, že to je prostě fiasko. Tady je spousta materiálů, kterými se dají doložit ty jednotlivé věci. Dneska už se dá vlastně díky tomu, že máme přístupné archivy a díky tomu, že opravdu spousta, nejenom já, spousta badatelů to zveřejňuje, tato fakta o těch osobnostech, tak nemůžeme prostě někoho označit jasně za kolaboranta, nemůžeme prostě psát to, co psala paní Darina Křivánková do časopisu Reflex o Čeňku Šlejglovi, že to byl kolaborant, který si změnil jméno a hrál v německých filmech a tak dále. Je to prostě, já si myslím, že každý se k tomu chce nějak vyjádřit, ale nemůžeme prostě o lidech, kteří tady tvořili naši kulturu, prostě bezmezně lhát. Mně to je strašlivě líto, když někdo si neověří nějaké informace a vypouští do světa na veřejnost prostě bohužel lži. Je mi to líto, že to musím takhle říct, ale touha vytvořit seriál takovéhoto rozměru je chválihodná věc a vůbec ta realizace, ale to, jak ten výsledek, jaký z toho je, tak je bohužel velmi rozpačitý a já z toho nejsem vůbec nějak nadšený. Je mi vlastně líto, že spousta osobností tam byla nějak povrchně připomenutá a dost podivně. Jakým způsobem ty se reagoval na tenhle vlastně lživý článek? Já jsem se ozval hned v den vydání
časopisu Reflex přímo šéfredaktorovi, později zástupci šéfredaktora a vůbec celé redakci, absolutně bez jakékoliv odpovědi. I samozřejmě od samotné autorky sepsal jsem jakési dementy tohoto článku. Jediný, kdo byl ochoten to nějak uveřejnit, byl Ondřej Suchý, který na svém webu toto mé dementy zveřejnil. Je mi líto, že prostě, když máme svobodu tisku, svobodu vyjadřování, tak někam zmizela elementárně lidská slušnost se aspoň omluvit. Mě by svědomí nedovolilo o někom napsat, že je kolaborant, a potom se k tomu nějak nevyjádřit, když bych zjistil, že to prostě není pravda, že jsem prostě napsal neověřenou informaci, jsem zveřejnil. Myslím si, že to je spíš otázka potom svědomí těch autorů. Téma si trochu rozčeříme dobovou hudbou. Jakou si pro nás vybral? Trochu lirickou záležitost opět od našeho orchestru Ježkovy stopy a je to písnička, která se jmenuje Smutná nálada. Thank you.
Právě sedíme ve studiu s Radkem Žitným, s archivářem, spisovatelem a muzikantem. Žijeme v době, kdy česká jeviště hrají hry o Adině Mandlové a Lidě Bárové. Myslíš, že je dnes možné ještě nějak korigovat obecné povědomí, nebo se teď už nedá nic dělat a každý už si vybral nějaké to svoje černobílé stanovisko? Já si myslím, že korigovat obecné povědomí, to už v dnešní době se podle mého názoru vůbec nedá, taky nevidím ten smysl vlastně, proč to dělat. Na začátku dneska jsme si povídali o tom, proč se vracíme k té dobovosti, k těm časům té první republiky, protože každého na tom asi něco zaujme, něco nás láká a nemusíme se tomu věnovat, pokud nechceme, ale pokud se tomu věnujeme a chceme to oživovat, tak bychom k tomu měli mít, já si myslím, ten nejkladnější vztah a držet se prostě nějakých mantinelů, kam až se smí jít, například personifikovat Zdeňka Štěpánka jako naprostého opilce, si myslím, že není šťastné. Co se týká toho černobílého stanoviska, já si myslím, že také to je to, co mě vlastně strašně vadí, že se o některých lidech dozvídáme právě třeba ze seriálu Bohem a to, jací ve skutečnosti byli, my to přeci vůbec nevíme. To jsou všechno domněnky. My jsme v té době nežili, my nevíme o tom, jak těžká byla ta doba toho protektorátu. My si to můžeme všechno jenom představovat, že ty lidé tady opravdu bojovali o holý život, že zmiňovaný Čeněk Šlégl, o kterým mimochodem teď chystáme televizní dokument, že on byl přinucen k vystupování v antisemitských rozhlasových skečích jenom proto, aby zachránil holý život svému židovskému zeti. Nevíme, co přesně se dělo u Oldřicha Nového doma, proč se tady dneska vytahuje nějaké skryté jeho dítě a takové věci. To jsou prostě všechno bulvární věci. A každý si můžeme udělat to stanovisko jenom na základě toho, že budeme číst nějakou faktografii. Já si myslím, že memoáry jsou hezká věc, můžeme si u nich nějak odpočinout, můžeme si něco představit, ale uvědomme si, co to třeba je vzpomenout si v případě třeba Jaroslava Marvana, uvědomit si, co se nám stalo před 50 lety. Vždyť prostě my si dneska pleteme, co jsme dělali před rokem. Na to, že bude asi naše paměť fungovat za několik desítek let, takže memoáry jsou naprosto zavádějící. Udělejme si všichni stanovisko takové, že si načteme co nejvíce věcí, jak memoáry, tak literaturu faktů, budeme sledovat dokumenty, nebudeme ideálně moc důvěřovat filmařské licenci a já bych si osobně velmi přál, aby finance, které se u nás vynakládají na podporu filmů, které pracují s obrovskou licencí a právě třeba filmových románů nebo takovýchto věcí, kdyby se raději vynakládali na to, že se budou točit opravdu seriózní dokumenty o těchto lidech, o této době a budeme z toho mít nějaké poučení a budeme se konečně na ty věci dívat optikou, ne černobílou, ale objektivní. Ever be
lullaby will last. There will be no world for me if ever we would part. Where I go, your name will be right on the tip of my heart. Everyone in every lifetime, someone just like you appears. Is there any greater glory, any greater thrill? No, never in a million years. Never in a million. Is there any greater glory, any greater thrill? No, never in a million, never in a million years. Otázka je, s kým chceme komunikovat. Jestli s divákem, který se pořád nevyrovnal s tím, že ty údajně milé staré filmy byly natáčeny i za války, s čímž pracuje především scénář Bohemy od paní Brdečkové, jakož i s velkým šokem, nebo s někým, kdo moc dobře ví, že Bárová v Německu a v Rakousku točila jen do roku 1938. Myslí si, že pro diváka Bohemy je například tohle naprostou samozřejmostí? Já si myslím, že pro diváka Bohemy je spoustu věcí naprostým překvapením. Teda, abychom Bohemu jenom nekritizovali, já musím říct jeden velký klad. Vynikající herecké výkony, například pana Javorského, pana Michala Dlouhého, 100% na tom se určitě všichni shodneme. Zajímavý vhled do té doby v tom, ve smyslu těch kostýmů, rekvizit a tak dále. Takže určitá představa nějaké té dobovosti se v tom seriálu najít dá, ale přijmout veškeré ty rádoby skutečnosti, které tam jsou lidem předkládány, to se prostě nedá. A jak si například vysvětluješ to velice oblíbené období, které začíná jakoby až v druhé polovině 30. let? Například četnické humorosky jsou takovým seriálem, který mají jakoby předem jasně určený konec, protože všichni víme, že nastoupí válka a je tedy možné se té první republice věnovat jenom ve velice omezeném krátkém časovém období? Tak zrovna za četnické humoresky jsem strašně rád, protože kdykoliv jsem je sledoval, tak jsem si u něj ohromně odpočinul. Zase díky skvělým hereckým výkonům, díky skvělým kostýmům a vůbec výpravě a mělo to smysl, každý ten díl měl nějaký vývoj. A i když jsem věděl, že to skončí že Mnichovem nebo okupací a tak dále, tak jsem si třeba na ty díly koukal zpětně a reprízoval jsem si je a opravdu jsem si to užíval. A tohle je opravdu něco úplně jiného, to je úplně jiný žánr, který mě opravdu potěší. A jak se díváš na vlastně novou dramaturgii České televize, kdy nám konečně nabízejí seriály, které relativizují tady ten náhled na první republiku jako na období, které nezačínalo až v té polovině 30. let v období rozvoje třeba zvukového filmu, ale skutečně se vracejí až k tomu roku 1918. Máme tady nové seriály, jako je První republika nebo Četnice z Luhačovic. Zase, tak řekl bych, že to je u mě tak 50 na 50. Dívám se na to hlavně z toho mého fandovského hlediska, že tam je ukázán ten, řekněme, styl života té doby,
je tam hodně samozřejmě využívána ta politika, to, jak to nebylo samozřejmě snadné tady ve vznikajícím novém státě. Pro mě jsou tato dobová témata samozřejmě velmi potěšitelná. Je to pro mě tak 50-50. Líbí se mi tam herecké výkony, líbí se mi tam výprava, kostýmy a tak dále a vůbec připomenutí té doby. A jsem za to rád, protože ta historie se nějak vyvíjela. U nás se vyvíjelo třeba školství několik stovek let, ale všichni se díváme na to, jak to dneska probíhá, ale už nikoho nezajímá. Třeba Jan Amos Komenský, takže stejně tak bychom se měli vracet minimálně do toho roku 1918. Pokud máme rádi prvorepublikový film, tak určitě to nezačíná rokem 1930-31, kdy se začalo točit ve zvuku, ale začíná to mnohem dříve, kdy se natáčely němé filmy, kterých dneska právě bohužel už moc nevidíme a je potřeba se je vyhledávat a dohledávat. A myslím si, že kdo má rád souvislosti a chce tu dobu celou pochopit, tak si myslím, že ten rok 1918, který je připomínán i v těchto věcech, je naprosto zásadní a jsem za to rád, že aspoň touto cestou se to připomíná. Když jsi pracoval na Lidě Bárové a na Dině Mandlové, měl jsi možnost podívat se i na jejich filmy z těch zahraničních kariér? Viděl jsem velkou část těch německých filmů, italských a potom i těch španělských Lidy Bárové. Viděl jsem i ten jeden německý a Diny Mandlové a nějaký ten seriál britský. Bylo těžké se k tomu dostat. Naštěstí dneska existují lidé, kteří tyto materiály schraňují a pro účely nás, badatelů nebo spisovatelů, je poskytují. Stojí to za to určitě se na ně podívat a byl bych rád, aby se v zájmu toho, aby veřejnost byla co nejvíce informovaná, třeba Česká televize nebo jiné televize u nás zajímaly o tyto věci a ideálně je prostě kupovali a promítali je naší veřejnosti. Děkuji ti, Radku, že jsi byl tady s námi ve studiu. Já děkuji za pozvání. Dnešním pořadem provázela Markéta Nedvědová. A těšíme se s vámi na slyšenou další týden. I love those skirts. They're big attraction to me. Skirts. I love those skirts. There's not much to them you can see. Well, they go round to your ankles. They go up to your knees. They go round to your skirts. A long arms of breeze. Skirts. I love those skirts. They're a big attraction to me. I bought the skirts a long time ago, but she didn't show us half as much as some girls I know. Short dresses, petticoats, stop it, they're a big attraction to me.